Vybledlej sníh už ve dveřích, s čelenkou z perel svatozář ztrácí. Kolik se platí za vláčnej hřích? No tak lásko, co chceš mi říct? Mám už perly, možná i víc. Lásko, na co jsem tam? Svíčku zhasínám. Neměl z lásko, co bys mi dal? Šňůry perel, nebyl si král. Lásko, na co jsem tam? Perly ve vlasech mám. Mý horký rty, víc radši než nejsou už tvý, nejsem tváře. Něco snad chápeš, to ne, bolí to hodíš, jak černej dér. No tak lásko, proč si to vzdal, proč jsem dala tělo i duši? Lásko, na co je pláč, když to skončit mám? Teď už lásko, svý perly mám, tak proč padaj, měněj se slzy? Lásko, na co se ptám, perly ve vlasech mám. Chtěla jsem víc pro svoje touhy, odešel princ, nechal mě sám. Co vlastně zbývá, jen slzy pouhý ze svatebních zvonů, z nebeských brán. No tak